Poprosil bych, aby se ujali příspěvku naši další hosté, a to pan Petr Bílý, který je odborníkem na tuzemskou kinematografii a management kultury, je autorem a ředitelem, řešitelem řady grantových projektů a strategií zaměřených na mapování kreativního a kulturního odvětví na Olomoucku, popularizátorem a hybatelem stejné sféry v České republice a zakladatelem platformy Kreativní Olomouc. Je odborným asistentem na katedře divadelních a filmových studií Univerzity Palackého a mimo jiné členem Rady státního fondu kinematografie. Dříve působil jako prorektor pro vnější vztahy. A sekundovat mu bude pan Rostislav Nétek, odborný asistent na katedře geoinformatiky Univerzity Palackého v Olomouci. Je zodpovědný za koncept a realizaci první strategie prostorového mapování kulturních kreativních odvětví, včetně následného využití kartografických a geoinformatických nástrojů v této oblasti. Byl řešitelem projektu Výzkum motivací aktérů kreativních průmyslů v olomoucké aglomeraci a návrh strategie pro posílení segmentu. Prosím. Tak jsme tam nemohli dodat. Pane profesore, já vás děkuji. Drahé auditorium, děkuji za pozvání. Zároveň mám tu možnost a příležitost vyseknout poklonu pracovišti, které mě pozvalo, to znamená katedře geoinformatiky. Já jsem z projektorské pozice měl mnohokrát možnost vyjednávat s městem, s krajem, z národní úrovní a vždycky jsme se snažili přijít na to, co je na univerzitě pro tady tyto instituce nejpodstatnější a nejdůležitější, co ta univerzita může nabízet aplikovatelného. A musím říct, že když jsme se poměrně nedávno dělali rešerši, kterou jsme potom předávali městu a kraji, co bylo zužitkovatelného napsáno o Olomouci, tak nám to vyjelo dohromady opravdu x desítek velmi zajímavých prací. A z toho byla tak polovina nějakým způsobem spojená s katedrou geoinformatiky. V tu chvíli mi došlo, jak úžasná práce se tady odehrává a jak to pomáhá i vizibilitě celé Přírodovědecké fakulty, Univerzity Palackého a všemu se kvůli. Já za to moc děkuju. Přátelé, já jsem přišel s tématem, které je pro kartografy možná trochu okrajové, ale někdy to tak bývá, že mimo ten tematický mainstream jsou ty věci nějakým způsobem ještě jinak zajímavé, takže se o to pokusíme, kolega Netek potom vnese tady toto téma právě do oblasti, která vás zajímá nejvíce, to znamená kartografie. Já se musím přiznat, že jsem kartograf zhruba takový, že jsem rád, že nějakým způsobem seštolil navigaci v automobilu a proto se vlastně nějakým způsobem dostáváme do kontaktu, aby vlastně tady tato odbornost byla zastoupena skutečnými specialisty. Než přejdu na samotné téma, tak musím začít nezbytně touto politickou věcí. Máme se zabývat kulturou a máme jakým způsobem hodnotit kulturní dění, kulturní rozvoj, tak si musíme uvědomit, že pro kulturu, ať už je definována jakkoliv, potřebujeme mír a potřebujeme podmínky. Jestliže někdo bude devastovat lidské životy, jestliže někdo bude devastovat civilizační výdobytky, tak devastuje kulturu. To je jenom taková odbočka, kterou jsem si za současné situace nemohl odpustit, domlouvám se. Teď už se dostáváme k nějakým definičním řadám, které můžou být pro někoho, kdo se tady tím oborem nezajímá, nezabývá někud zmatečné, nicméně já se pokusím alespoň částečně rozplést. Možná jste někteří byli v kontaktu s termínem, který bývá nanášen jako kulturní a kreativní průmysly. Já potom řeknu, jaký má historický vývoj, nicméně my se setkáváme mnohem častěji s termínem, kterému se říká kulturní a kreativní odvětví. My se můžeme setkat také s tvůrčími průmysly, kreativními průmysly. Aby ten zmatek ještě byl větší, tak kulturní průmysly, kreativní průmysly, to znamená v singuláru i v plurálu, průmysl versus průmysly. V angličtině to taky není úplně jednoduché, creative industries, creative sector a podobně. Tady tento zmatek se do jisté míry vytváří to kulturní pole a ta sféra, která tady těmito termíny disponuje sama. Ten důvod je úplně jednoduchý, ten pojem je různými způsoby uchopován a velmi často nabývá nějakých utilitárních podob nebo je využíván utilitárně.
To znamená, je-li potřeba nějaká argumentace většinou ve smyslu obhajoby tady těchto sektorů směrem k politické reprezentaci, tak je ten pojem vzat a využívá se tak, jak je v danou chvíli zapotřebí, většinou právě to spojení průmysly a kultura, případně kreativita, tak dává dohromady smysl a najednou se zdá, že ta kultura je vlastně něco průmyslově ekonomicky hodnotnějšího a že vlastně přináší nějaké jasné měřitelné hodnoty, což je velký problém kultury, jsou měřitelnosti obecně. Ve chvíli, kdy se kultura trochu zpamatuje a ta kreativní odbytí se trochu zpamatují a naleznou nějaké své odbytiště argumentační, tak najednou zase získávají větší míru autonomie a zase se od toho průmyslového chtějí odtrhnout a zase ten pojem začíná vypadat malinko jinak. Proto v poslední době si tady ta sféra i třeba v tom českém prostředí začala říkat kulturní a kreativní odvětví, aby zkrátka tady ta utilitární větev z toho trochu vypadla. Myslím si, že to není úplně dobrý příklad toho, jak zacházet s pojmy a že vlastně si ta sféra sama neuvědomuje, kdy a jakým způsobem, a že pokud možno kontinuálně by tady ten termín mohl být pro ně prospěšný, pokud by ho nějakým způsobem lépe fixoval. Velice krátce omlouvám se všem, kdo tuto věc znají do větší hloubky, jak vlastně ten pojem vznikl historicky. Ten termín vychází z adornovsko-horkheimerské sociologické filozofie. Je to v podstatě postmarxistické uvažování o tom, jakým způsobem kultura začala působit ve chvíli technologických replikací. Je v tom vnesen určitý skeptický tón. Vlastně svým způsobem ten termín měl být posměšný a mělo to znamenat, že umělecké dění, které do té doby mělo nějaké jasné autonomní hodnoty, tak začalo být rozptylováno a začalo být vlastně masově konzumováno tím, že televize, film, ale v podstatě i věci, které souvisí nějak s publikováním třeba těch předešlých klasických uměleckých děl, tak začaly být prostě replikovány nekonečně a ta masová spotřeba vedla k tomu, že to umění jistým způsobem splanělo a tady ty kulturní výdobytky. Takže původně byl ten termín myšlen posměšně. Nicméně postupně v 50. a 60. letech, ale tam se úplně zastavovat nebudeme, získává nějaké jiné interpretační podoby a začalo se právě mluvit o tom skloubení, dejme tomu kreativního vkladu a nějakého průmyslového nebo dejme tomu řemeslného potenciálu. Rok 1988 je možná pro celé tady to dění nejpodstatnější, kdy John Mayer Scott ve Velké Británii vydal knihu, která je tady pojmenována The Economic Importance of the Arts in Britain. A najednou v tu chvíli se začalo mluvit o tom, že je možné aplikovat určité konkrétní strategie při rozvoji konkrétních regionů, které byly nějakým způsobem postiženy, které vlastně měly nějaké strukturální problémy ve chvíli třeba pádu heavy industry. To znamená, v konkrétních britských městech bylo zjištěno, že při proměně industriálních zvyků a souvislostí v rámci globalizace docházelo k tomu, že některá města tady tímto velmi utrpěla a zvýšila se tam nezaměstnanost a najednou nebylo co s těmi konkrétními regiony a lokacemi dělat. A zjistilo se, že vlastně pokud se do těch konkrétních regionů vnese větší míra nějakého kulturního konání a přejde se na typově jiné uvažování a jiné typy kulturních a kreativních podnikání, takže to může ty regiony velmi zajímavě oživit. Ve velké zkratce do budoucna jsme si tomu třeba zvykli říkat Bilbao efekt, který nemá britské kořeny, ale úplně jiné. Jakmile v nějakém městě dojde k klastrování konkrétních institucí, objeví se tam Guggenheim muzeum, vedle toho se tam vnese nějaký aspekt, dejme tomu well-being ve smyslu kvalitního fungování a života, protože se tam objeví dobrá architektura, jsou tam kvalitní kavárny a tak dále, tak dále. A v ideálním případě samozřejmě se tam vnese do toho prostředí nějaký digitalizační zřetel, nějaké nové technologie, IT technologie, tak najednou všechny tady tyto věci pohromadě, všechny tady tyto aspekty začnou dávat nějakou zcela novou kvalitu a jsou schopny nahradit nějaké dřívější uvadající průmyslová odvětví.
Vidíte tam spoustu poznámek. Ano, ve Velké Británii se povedlo tady tento typ uvažování dnes v podstatě okamžitě do strategického uvažování na úrovni vlády. A vládní kabinety hned několikrát měly specializované skupiny, které adoptovaly a adaptovaly některá konkrétní místa na tady tento typ kulturních politik, ale vlastně i nějakého strategického hospodářského růstového uvažování. Posléze se ten pojem podobným způsobem replikoval v Austrálii a možná nejmoderněji nebo v poslední době nejzásadněji se objevoval ve Spojených státech amerických, kdy Richard Florida přeštěvnil do uvažování o creative class. Možná je zajímavé, že Richard Florida přišel dokonce se snahou o výpočet nějakého koeficientu, který je schopen detekovat, kde v konkrétních místech, což má blízko k vašemu úvodu, kde v konkrétních místech jste schopni najít velký růstový potenciál. A v těch jeho matricích a maticích, kterými do toho vstupuje, tak je hned několik proměnných. Kupříkladu schopnost udržet a poskytovat nějaký rizikový kapitál v konkrétním místě, rozvoj konkrétních kulturních institucí v konkrétním místě, ale také třeba počet lidí s ne-mainstreamovou sexuální orientací, kteří vykazují vyšší míru kreativity, tak to prostě spočítal, aby zjistil. A spousta dalších takových příznaků, když to dohromady dáte do kalkulačky, tak vám to vyjede na mapách zcela konkrétní místa, která mají tady tento typ prorůstového potenciálu. Samozřejmě jsou to věci polemické, nejsou zcela definitivně akademicky usazené, ale stojí určitě za pozornost. Celý ten pojem postupně driftoval do českého prostředí, kde v podstatě způsobil velkou změnu paradigmatu především od pozdních 90. let, ale především potom v nultých letech a později, kdy se tady začal usidlovat v kulturních politikách. Abych to nějak ilustroval, my jsme možná až ta nějaká třetí odrážka vymanění se z neoliberálních pozic. Já jsem z okolností nedávno dopsal knihu o financování kinematografie, o kulturní politice stavící se kinematografii. Je opravdu až neuvěřitelné, jak i kulturní politiku tady diktoval Václav Klaus a jeho okolí. Prostě skutečně ta retorika byla naprosto markantní a ta kultura svým způsobem byla ve velké defenzivě. A aby se nějak revitalizovala, aby se vzpamatovala, tak postupně se v těch konkrétních vládních dokumentech a ze strany mnoha institucí a organizací objevovaly podpůrné argumenty. A právě ten koncept kulturně kreativního průmyslu byl zásadním zlomem, když se najednou celý ten sektor dokázal nadechnout a začal mít schopnost argumentace. Proto byla ovšem naprosto nezbytná záležitost, kterou si dost často lidé z kultury neuvědomují a vy ji právě poskytujete. A to jsou datové podklady a měřitelnost. Ten sektor, ve kterém my se pohybujeme dnes a denně, tak tady toto zanedbává a není schopen vlastně s tou měřitelností nějakým solidním způsobem fungovat. Není schopen dávat, když už, tak aspoň podklady, které mají detekční schopnost, konkrétně třeba mapové podklady, cokoliv dalšího. A myslím si, že právě tady ty intersektorové spolupráce přináší pro obě strany velmi zajímavé výsledky a najednou je to, čemu se říká advokacy v tom sektoru na úplně jiné úrovni. Tak. Jenom pro rychlý náhled, co se vlastně myslí těmi kulturními a kreativními odvětvími. My když jsme šli úplně poprvé, že nějakým roce 2015-2016 vlastně lobovat za to, abychom mohli po vlastní ose udělat mapování kulturní a kreativní průmyslu na Olomoucku, tak si pamatuju, jako dnes jsem přišel za panem primátorem a říkal jsem, my na to máme grant, my vám to tady zmapujeme a nemusíte dát ani korunu, jenom podepište, že to budete zohledňovat potom v nějakých strategických plánech. A pamatuju si, jak byli tenkrát úplně zděšení, jsem říkal, že chceme podporu tady kulturní a kreativní průmyslu a odpověď byla, ale my už na divadlo přispíváme. To je naprosté nedorozumění, protože my se tady v tomto oboru bavíme o jakýchkoliv činnostech s vysokou přidanou hodnotou, které mají vysoký kreativní vklad a vysoký kreativní potenciál.
To znamená, kolem té kultury jako takové vlastně chodíme tak trochu po špičkách, ale ve výsledku se bavíme o publishing houses, bavíme se o řemeslech, o scénických uměních, o, tady mám IT, jistěže a především dneska v posledních letech se samozřejmě bavíme o audiovizi, o hudbě, která je novými způsoby distribuována a tvoří jako velký objem i finanční toho, co vlastně společnost aktuálně vyžaduje a v čem vlastně se vyžívá. Takže těch oborů, včetně architektury, marketingu, vzdělávání v těchto uměleckých směrech, takže těch oborů a podoborů je opravdu celá řada a myslím si, že v podstatě všem z nich tady tento typ konceptualizace prospívá. V nějakém tom roce 2015-2016 jsme díky zhodě náhod a iniciaci nynějším radním pro kulturu na Olomouckém kraji Honzou Žůrkem a ve spolupráci s Radkem Palaščákem vyvinuli v podstatě koncept toho mapování kulturní a kreativního průmyslu. Tady to je ta první knížka, prostě ještě možná se k ní nějak lehce dostane. To bylo vlastně tenkrát nejmodernější a nejpokročilejší mapování tohoto segmentu v České republice podle úplně nejnovější metodiky. Následně jsme navázali tím, že jsme mapovali v podstatě všechny vysoké školy a ptali jsme se, jestli jsou připraveny na tady tento typ výzev v oblasti kulturního a kreativního průmyslu. To byl další grant a individuálně už potom Rostě vysvětlí grant, který se zaměřoval na brain gain a brain drain, to znamená motivace aktérů těch kulturního a kreativního průmyslu pohybovat se v tom regionu, zůstávat v něm, případně zdůvodnění toho, proč a jakým způsobem odchází. Že to je bolest konkrétně Olomouce opravdu poměrně zásadní. Následně se nám dokonce podařilo tady tyto koncepce komponovat do městských a krajských strategií. Mám velkou radost, že jsem součástí nějaké skupiny, která tady to řeší na úrovni ministerstva průmyslu a na ministerstvu kultury. A v tuto chvíli jsme vlastně součástí nebo je hybným prostředím je výzva Národního plánu obnovy, kam se taky podařilo docela zajímavě ty kulturní a kreativní průmysly dostat a stejně tak integrovaná teritoriální investice, což je záležitost, která trvala opravdu celou řadu let, než jsme tady ty kulturní a kreativní průmysly tam zakomponovali. V tuto chvíli se snažíme i o zavedení značky Creative University, konkrétně Univerzita Palackého by v tomto ohledu mohla být v podstatě takovou první vlaštovkou, probíhají první semináře, workshopy se studenty, které nabízí nějaká řešení tady v této oblasti. Jako doklad toho, že když vstoupíte do nějakého datového prostředí, v tomto případě i kartografického, díky vaší spolupráci, tak to může znamenat ještě nějaké další a možná ještě vlastně potom dosažnější kroky. Nám se třeba prostřednictvím těch dat a prostřednictvím toho mapování začalo zjevovat, jak ta krajina vypadá ve smyslu jednotlivých aktérů. Najednou jsme viděli, že to nejsou jenom čísla a začalo se nám ukazovat, kolik velmi významných aktérů které v této oblasti sídlí na Olomoucku. Protože jsme od nich dostávali data, tak jsme je vlastně objevovali i individuálně. A najednou jsme lehce skoprněli a zjistili jsme, že jsou tady světově významní architekti. Ne, že bychom to předtím jako netušili, ale než to máte v tabulce, tak vám to v takové síle nedojde. Že jsou tady světově významní designéři, prostě každý z toho sektoru najednou se to ukázalo tady sídlí a funguje. A ve chvíli, kdy přišel COVID, tak jsme se rozhodli ještě jako nadstavbu nad tím Tačrovým grantem udělat databázi kulturního a kreativního průmyslu. A vlastně jsme dali dohromady všechny ty aktéry, kteří se tady k tomu hlásí. A dneska, když se podíváte na kreativniolomouc.cz, tak si tam můžete nafiltrovat kohokoliv z nich. Cílem je mimo jiné podpořit celý ten segment a taky to, abychom neměli neustálý návyk vlastně ty kreativní činnosti outsourcovat. Vzpomeňte si, že když chcete někoho, kdo by vám natočil klip, tak velmi často vás napadne, že prostě půjdete za někým, kdo sídlí někde úplně jinde, v Brně, v Praze, v Ostravě. A vlastně vás nenapadne, nedochází vám, že toho skvělého architekta, filmáře, jakéhokoliv dalšího máte prostě přímo za rohem. Takže je to taky takové doporučení, možná když budete před Vánoci zhánět dárky, tak si tam zajdete a dáte si tam šperky, dáte si tam modu, dáte si tam design a budete velmi překvapeni, jak daleko vlastně i tady z toho regionu se dá dojít, což je mimochodem jedna z velkých výhod
těch kreativních činností, že se můžou diseminovat bez toho, aby potřebovali nějaká velká průmyslová centra a velké investice. To znamená, kreativec s laptopem může nakrásně žít, fungovat a tvořit vysokou ekonomickou přidanou hodnotu v podstatě kdekoliv po republice, kam dosáhne Wi-Fi a možná ani ta Wi-Fi tam musí. A ještě dalším krokem potom bylo, že jsme si uvědomili, že bychom rádi ty úplně nejlepší zpropagovali a vytvořili jsme, když se vlastně dělá za rok a půl čtvrtá edice katalogu Design, který je v češtině i v angličtině a v podstatě se používá jako propagace města, kraje, regionu, ale taky univerzity. Ten ostatně další díl bude zaměřen přímo na univerzitu a vaše katedra tam má svou vlastní prezentaci a má tam svou vlastní stránku jako vlastně kreativní centrum samo o sobě. Vřele doporučuji ten katalog, protože ano, je to takový průhled a zviditelnění toho nejlepšího a dokládá to taky vlastně trendy a tendence v uvažování tady těchto lidí. A doporučuji taky třetí díl, který je zaměřen na Šumpersko a Jesenicko, protože jsme se rozhodli, že dokážeme, že opravdu i v těch regionech, které bývají považovány za zapomenuté, nebo nějak odloučené a strukturálně jako postižené, že vlastně tam ten potenciál je opravdu velký a zásadní. A když se s ním bude pracovat, tak je klidně možné, že dosáhneme podobných efektů, jako když se v Británii, jenom je potřeba se tady to všechno uvědomit. Z těch našich šetření různého typu plyne spousta doporučení, které se dají v podstatě realizovat hned. Kdyby municipality opravdu chtěly, tak můžou ze dne na den to prostředí proměňovat, my je k tomu tlačíme, něco je vyslyšeno, něco méně. První aspekt, proč tady lidé zůstávají a chtějí tady zůstávat, je opravdu to ideální prostředí. Není ani zdaleka tak důležitá schopnost výdělku v daném místě, ale prostě vyžití, rodinný aspekt. K příkladu vizuální smog ve městě je nesmírně odrazující pro celou tu vrstvu. Potom taky zapojení těch aktérů samotných a vizibilita, jakmile s nimi pracujete a je pro ně výzva žít a fungovat v tom konkrétním místě a městě, přijdete s nějakou formou identifikace, my jsme navrhovali, že by mohli být nějakými takovými v podstatě diplomaty toho města, když jdou do zahraničí dostávat vizitku toho města a v podstatě jej propagovat, tak si myslíme, že by prostě tady ta motivace zůstávat v místě a fungovat v něm byla podstatně lepší. Základní infrastruktura, ale opravdu stačí základní, velký vliv univerzity, síťování a symbioza, mnohdy se ti aktéři navzájem vůbec neznají, stačí přijít navzájem, neznají. A stačí přijít s drobnou aktivitou nějakého sociálního rázu a tím, že se poznají a začnou na sebe navazovat, a i jak začne pracovat s designérem a tak dál, tak jsem a s markeťákem ještě navíc, tak vlastně dosahují a můžou dosahovat podstatně zásadnějších efektů. Flexibilita a nízká uhlíková stopa, už bylo řečeno. Abych nebyl obsáhlý, tak jenom pro takovou rychlou ilustraci a pro takový sebezpět, jaký je potenciál vlastně propagace a možná i nějakých dalších externalit, které pomáhají tomu městu, tady té oblasti kulturní a kreativních průmyslu. Samozřejmě je skvělé, že si všichni v Olomouci, a když se řekne Olomouc, vybaví olomoucké tvarušky. Když tady ten slide, no, podobné slide, kdekoliv ukazuju, předtím tam ten obrázek těch tvarušků nebyl. Ten je tam na základě toho, že vždycky auditorium odpovědělo tvarušky. Vždycky. No a teď se zeptám, kdo zná práci Pavla Křížu, interiérového architekta, který tady dělal třeba Antré, ale i další restaurace, to je jako skutečné absolutní ESO a nejlepší restaurace v České republice jsou řešeny jim a vy ho tady potkáváte, vůbec netušíte, že to je on. Nevím, chodíte do Voltu 42, kde se schází řada marketáků a ajťáků a dalších person a opravdu tam žije tímto způsobem. Mimochodem je to skvělý prostor, výborně ošetřený architektonicky. Víte, že jsme v rámci tady těchto uvažování zavedli obor průmyslový design ve spolupráci se Stravou. Kdo to ví? Možná tři jsme v celém tom auditoru a zase to je svým způsobem naše selhání. Opravdu na tomto jde stavět proměnu image toho města. Byli jste někdy na AFO? Ten festival sem přiváží mnohem víc než to město a support. mnoha milionový vklad do toho města, to znamená i tady ty kulturní eventy, tak to fungují. Kdo zná Hogofogo Design?
Přátelé, to je firma, designer, který má za sebou obrovskou spoustu ocenění za své designové rakve, mimo jiné, veselé rakve. Takže až budete chtít tady toto téma pojednávat s trochou nadhledu, podívejte se na jejich stránky a je to opravdu něco, co přesahuje Olomouc, region, Českou republiku, daleko, daleko. Navštívili jste Long Story Shop, tam jste možná byli aspoň na kafe. A zase designově, marketingově, PR-ově, věc, která přesahuje daleko, daleko, do velké míry zatím stojí prostě Denisa Strmisková, která udělala interiér a je to nádhera. Tak to bychom mohli vyprávět o všem. Ještě jsem tam pro kolegu původně měl řádek se SFM, ale tak trošku jsem ušel, že si to zvýrazní sám. To by mohla být přesně ta instituce, která by do budoucna mohla být jednou ze zážitků toho Bilbao efektu. Poslední slide, proč vlastně mapovat? Ano, dosáhnete nějakého reálného, počítatelného náhledu toho reálného stavu sektoru. Nicméně díky tomu mapování vlastně si zvete target groups a ti lidé se navzájem poznávají mnohdy až díky vám a díky tomu, že do toho vkládáte nějaké nejenom kvantitativní, ale i kvalitativní prvky. Propojení metodologických principů, já jsem velmi rád, že jsme se poučili z toho všeho, co nám doktor Nétek postupně zprostředkoval z vašich oborů. Bezprostřední využitelnost pro komunikaci a marketing, to bylo doloženo právě tím, že jsme měli mapovat a měli jsme odevzdat nějaké výzkumné zprávy, ale my jsme na to v podstatě dobrovolně a zdarma udělali ty databáze a vlastně dneska vydáváme ty designové katalogy, což vůbec nebylo v plánu, nikdo to není původně psáno, žádné grantové žádosti to vůbec nefigurovalo a je to nějaký aspekt, který vlastně vychází z té původní v podstatě vědecké disciplíny. Strategické výstupy, už jsem říkal, ty jsou skutečně v tuto chvíli brány zcela vážně na úrovni města, kraje i České republiky a celé tady toto, co jsme vytvořili, vytváříme, předpokládáme a doufáme, že tvoří takové advokační předpolí celé té vrstvy, abychom je byli schopni hájit a abychom byli schopni zdůvodňovat její potřebnost nejenom před politiky, ale samozřejmě i před nejširší veřejností. Tak a protože jsme z dvojice, tak já teď rozstavím, předávám slovo. Děkuji, dobrý večer, dobré poledne všem, zbývá teda asi 5 minut. Tak já se pokusím trochu zrychlit. Něco už bylo řečeno mým předřečníkem, něco mi nahrál pan profesor ve svém úvodu. Tak pojďme na to. Moje role by teda měla být nějakým způsobem navázat na to, co bylo řečeno před vteřinkou, ale dá to do kontextu, jakým způsobem můžeme využít vlastně nějaké kartografické nástroje, kartografické metody. Já si velmi živě vybavuju právě první setkání s tím pánem, řekněme mu třeba R, který se mě snažil nějakým způsobem vlastně do toho projektu zapojit a říká v roce 2016, hele, prostě mapujeme kulturní kreativní odvětví, průmysly v té době potřebujeme pomoc. A moje reakce byla za prvé, co jsou to kreativní odvětví a za druhé, jak děláte mapy. A jeho reakce nebo jeho odpověď byla nijak, my mapy neděláme. Říkám, jak můžete něco nazývat, když mapujeme a neděláte mapy. Tak říkám, OK, to mě zajímá, pojďme do toho, to bude dobrý. Chci být u toho. Ta výchozí situace byla následující. V roce 2015-2016 proběhlo mapování, které tady bylo zmíněno, ta červená knížka, které probíhalo dle metodiky, dle závazné metodiky Ministerstva kultury, která sama sobě je velmi dobrá a dá se použít ještě více, ale není tam prakticky žádná zmínka o mapách. Jsou tam slovy pět map. My jsme vytvořili, nebo s kolegy byla vytvořena databáze nějakých 4000 subjektů s hromadou parametrů a informací, ale bez nějaké prostorové složky. Já jsem k tomu vlastně přišel potom jako slepý k huslím a říkám, hele, tady mám adresu. To zase nebude zase takový problém. První, co mi napadlo, podívat se, jak to dělá konkurence. Konkurence to nedělala nijak. Pokud to dělala vůbec, tak to bylo velmi povrchně, ale většinou to nedělají nijak a nedělají to, co je zarážející trošku, tak i dnes, když se dělá mapování kreativních odvětví, tak stále tam ty mapy jako nehrají prim. Takže to bylo takové zarážející. Na druhou stranu se před námi otevřel opravdu obrovský potenciál, jak toho tématu jako takového, tak těch kartografických metod. No, a doposud není naplněný. Doposud se můžeme bavit o tom, že furt se dají objevovat nové témata, můžeme používat nové nějaké metody. Takže takhle vypadá třeba například výstup právě z té metodiky Ministerstva kultury, slovy 5 map, které nějakým způsobem vypadají třeba takhle, to asi nemá smysl teďka diskutovat. Čest výjimkám, že v té době, nevím, jestli jsou zástupci
Vysoké školy Báňské, ale zrovna Igor Ivan na to udělal nějakou sérii docela použitelných map, ale to byla opravdu výjimka. Takže my jsme se rozhodli, hele, pojďme do toho, uděláme prostorové mapování, opravdu to mapujeme prostorově, mimo jiné. Postupovali jsme od jednoduchého ke složitému, pokud to dneska vezmu zpětně za těch 6-7-8 let od roku 2015, tak to mám rozdělené do nějakých 4 základních fází. A to, co tady bylo řečeno, a já to ještě zmíním, protože si myslím, že to je opravdu důležité, jedná se o nějakou multidisciplinární spolupráci. A to jak v určité horizontální rovině mezi katedrou naší, přírodovědecká fakulta, filozofická fakulta, pedagogická fakulta, kde ty přístupy jsou opravdu odlišné a každý to dělá, nebo každý je navyklý na takovou jinou práci. Tak nějaké, řekněme, svislé spolupráci mezi katedrou, mezi centrálním vedením univerzity, mezi městem, krajem, mezi nějakým neziskovým sektorem nebo neziskovou organizací Kreativní Olomouc. Takže ta multidisciplinární spolupráce tam odjakživa byla, je a bude, a myslím si, že bez ní to ani nejde, a je to vlastně strašně správné. A myslím si, že jako pro všechny je to velmi, velmi obohacující. Tak teďka pojďme rychle na ty 4 fáze. První fáze, což byla ta červená knížka, která tady byla ukázána dvakrát, a pravý snímek, nebo pravo nahoře, to je vlastně snímek zevnitř. Velice jednoduché mapové výstupy, pouhé geokodování adres, metoda bodových znaků, jednoduchá mapa. My jsme tam teda ještě použili nějakou metodu heatmap nebo metoda intenzity jevu, která, i když se snažíme říkat studentům a apelovat na to, používejte ji velmi opatrně, tak zrovna zde si myslím osobně, že má opodstatnění. Není potřeba odečítat nějaké přesné hodnoty, žádné porovnávání. Jenom potřebujeme vědět, kde je větší intenzita výskytu. Takže pro tento účel zrovna třeba ideální. Druhá fáze byla diplomová práce Jakuba Kona, našeho absolventa, který nějakým způsobem se snažil uchopit to téma více geoinformaticky, kartograficky, to znamená, přišel s nějakými jednoduššími analýzami nebo pokusil se implementovat nějaké jednodušší analýzy a nějakým způsobem jakoby nadefinovat, jaké kartografické metody by šly v téhle oblasti použít. Nicméně z toho dnešního pohledu zpětně se stále jedná o nějaké jako jednodušší metody. Třetí fáze, za kterou jsem velmi rád, a možná tady Tereza někde sedí, je diplomová práce Terezy Kačírkové, která už se nad tím zamyslela trošku více do hloubky, trošku více ze šířky a nějakým způsobem využila většího množství, řekněme, geoinformatických nástrojů ve smyslu různých intenzit výskytů, analýz, zvukových analýz, korelací, předpovědí, predikcí, různých optimalizací klastrů. Pokusila se navrhnout, kde by třeba mohly být nějaké prioritní místa pro město, kde stavět různé klastry a podobně. Což vlastně ve výsledku dává, nebo ona se obecně ve výsledku chtěla udělat nějaký geografický kontext, uchopit geografický kontext toho tématu kreativního odvětví, což vlastně zpětně je velmi jako přínosná diplomová práce. Čtvrtou fází potom byl projekt, o kterém už tady bylo zmíněno, jehož vlastně hlavním výsledkem je nějaká kniha a ta kniha má mapovou přílohu, můžete si k dispozici podívat na stánku, případně u mě. Jedná se o téma, které bylo konkrétně zaměřeno na tu problematiku, no, fenomén brain drain, light speed, neformální definice odliv mozků. A my jsme se s kolegy nějakým způsobem pokusili jít ještě více do hloubky, ať už z pohledu té tematiky, z pohledu toho datového aspektu, tak i potom kartografického. Vytvořili jsme mapu, specializovanou mapu, která se skládá z jedné hlavní mapy a 5 doplňkových map. Ta hlavní mapa je založena na kartografické syntéze 10 faktorů, za což velmi děkuji kolegům, doktoru Pástovi a docentu Burianovi vlastně za vymýšlení toho konceptu nebo návrh toho konceptu, kdy jsme se pokusili jednak ty jednotlivé fenomény, jednotlivé faktory vlastně rozebrat samostatně, jako například nějaká kvalita života, well-being, výška, solomouce a podobně, a potom vlastně vytvořit tu hromadnou kartografickou syntézu. Teda potom ta výsledná mapa vypadá takhle. Pokud by měl někdo zájem, tak je k dispozici ještě pár výtisků. Jenom krátce na závěr. Obrovský potenciál v tomhle tématu vidím, jak z pohledu toho tematického zaměření, datového zaměření, tak kartografie.
A je to velmi, velmi multidisciplinární obor, kde vlastně dokážete přijít na nové myšlenky jenom tím, že vlastně spolupracujete s lidmi, kterými vás dříve vůbec nenapadlo, že můžete spolupracovat. Uf, omlouvám se, doufám, že jsem nepřetáhl. Děkuji. Přetáhl, děkuji.